OK, takže zdravím lidi, budeme vás vidět u svého nového videa. V dnešním videu je to trošku netradiční video, protože v dnešním videu vás trošku budu informovat o dění kolem Fortniteu a celkově kolem světa her, kolem mě a tak dále. Řeknu vám tady věci jako třeba s jakým týmem momentálně ukončuju spolupráci, do jakého týmu plánuju jít. A řeknu vám zase tady něco ohledně cheaterů ve Fortniteu, kdo byl zabanovaný, za co byl zabanovaný a kdo co vyhrál, protože to vás určitě bude zajímat. No a nebudu to nějak zdržovat, pokud nechcete podpořit kód ve Fortniteu MRBUBA99 a jdeme rovnou na to. Začneme asi nejžhavější novinkou a to je FNCS ve Fortniteu. Kdo by nevěděl, co je FNCS, je to Fortnite Champions League, který probíhá jednou za celou sezónu. Turnaj oficiálně od samotného Fortniteu, který je o obrovský peníze, věřte mi, pokud si myslíte, že to je o nějaký malý drobný, tak já hnedka řeknu, kolik vyhrálo první místo. Každopádně tady jsem turnaj jednou za celou season, což je jednou v průměru jednou za 3 měsíce a ještě vás může kvalifikovat do All Stars eventu, který je potom, který je pouze na invite, tam se nemůžete dostat, nemůžete se kvalifikovat, je to pouze na pozvánku a to je jenom díky právě tady FNCS. No a teď už k samotnému dění. Jak už jste určitě zaznamenali, tak tento víkend proběhlo teda samotné FNCS, na který dělalo spousty lidí watching party, spousty lidí to hrálo a spousty lidí si i odneslo zajímavý ceny, například jeden Čechoslovák, který ho vám tady hnedka řeknu, který ho hnedka tady vyzvihnu a mám i s ním rozhovor, takže si počkejte. Každopádně, pokud by vás zajímalo, o kolik se hrál, tak dohromady v tom bylo něco kolem 1 350 000 dolarů, pokud se nemýlím, což je něco kolem nějakých 27 až 28 miliony korun, což je fakt velká částka, a to jenom omluvím jenom o Evropě. Každopádně za první místo ty jsi odnesl Quizy z Lootboye, Trulex z Gloriusu a Jureky z Waveu bylo 2 miliony korun, neboli 100 tisíc dolarů, což je obrovská částka. To jsou fakt peníze, které jsou, já asi si nedokážu představit, já taky ne, to je jedno. Kluci si odnesli docela slušný peníze, za druhý místo to bylo 75 tisíc dolarů, což je zase 1,5 milionu korun. Za třetí místo bylo 45 tisíc dolarů, což je plus minus 1 milion korun. No a samozřejmě, proč vám tady to říkám, protože jako jediný člověk z CZSK se dostal do finals, kde si vlastně zahrál i o velký peníze, člověk jménem Bubak, je to člověk, který nedávno se dostal do týmu Lootboye, no a odnesl si krásné 11. místo s jeho triem, Nepsem a Vejzem, což je 15 tisíc dolarů, pro váš, zase v překladu je to nějakých 300 tisíc korun plus minus. No a samozřejmě tady to má 5 tisíc dolarů na každou hlavu, takže pro samotný Bubák se odnesl 5 tisíc dolarů. Já tady rychle pustím rozhovor s ním. No čau. OK, tak díky moc, že jste takhle za první přijmu to pozvání a první otázka je třeba vůbec s čím jsi šel do toho FNCS a při kterým tom roundu se kvalifikoval? Při prvním, jestli se nemýlím, že ne? Jo, to byl ten první week toho FNCS, byli jsme v něm druhý, celkom nečekané pro mě, ani jsem, sám jsem to nečekal, nevím, jak jsme to kválnuli a dostal jsem se nějak do těch grants, no, nějak z prvého víku. No a druhá otázka, jaký byl tvůj predikt, když už jsi věděl, že jsi se kválnul, tak na to, jak dopadnete v FNCS. Jaký byl tvůj predikt a to jsi vlastně jako chtěl ukořistit, jaký místečko třeba? Jakože chtěl jsem top 10, top 9, top 8, něco okolo toho, lebo tam od top 10 tam to už skáče po 5 tisíc, hej, takže top 10 je 15 tisíc, top 9 už je, ne, top 10 je 10 tisíc, top 9 je 15 tisíc, takže tam to skáče už po 5 tisíc každý placement. Ale tak chtěl jsem hlavně těch top 15, to se kvalifikujem na ten Solo All Star Cup, na ten, čo sa iba dokvalifikovať, keď si to 15 grandoch, ale tak to jsme dali, ale top 10, top 9 byl můj cíl, viac menej. A pokud se nemýlím, tak ty jsi skončil teda... Ne. Skončil, v týchto Grand Finals jsem byl 11. Tak to je, a tak to je taky v pohodě, ne? To je to 5000 plus ten Solo Invitational. Alebo ten All Star Cup solo. Okay. O dva body od top 10, no, dva body, jeden kilo top 10. A pokud se neměl, tak tady jsi byl tvůj první, jakože FNCS Cup, že? Jo, těch Grand Finals to byl můj první, no. Takže to se dá říct, že jsi měl i vlastně nějaký stres, ne? Nebo byl stres, nebyl? Vždycky prvá hra byla stres, ale potom to už išlo. Hele, za mě si podal velice dobrý výkon. Já jsem to tak nějak sledoval u Haliena a musím říct, že to je pěkný. A jak naložíš s výhrou vůbec? To je 5000 dolarů, jako není to malá částka, je to celkom v pohodě, ale tak nevím, tak si to tam uložím na účet a nevím, čo by som si tak koupil, nemám nič v pláně. To... Tak jo, hele, každopádně já strašně moc děkuji za přijatí pozvánky a jenom bych takhle chtěl říct, že když by tě když tak někde hledali, tak dole v popisu máte Instagram, Twitch a i YouTube, dá se říct, jo. Tak jo, já ti takhle hrozně moc děkuji za to, že jsi to přijal a držím palce v dalším FNCS a hlavně na All Stars eventu, do kterého už se teď kvalifikoval. Děkujem. Každopádně, aby tady to všechno nebylo jenom pozitivní, tak z tohohle obrovského turnaje někteří hráči byli diskvalifikováni hlavně kvůli jejich toxickému chování na Twitteru, který veřejně postovali. Já ani upřímně nevím, jestli vám to můžu ukázat, každopádně ve zkratce, jo, dokážete si asi představit, jak nadával, jo, nadával, že jeho máma je, jo, já asi úplně nemůžu tady si věci ukázat, co tady psal, každopádně můžu vám ve zkratce říct, že to je hodně zprostý, že tam bylo tam hodně podnětů, jako, že jeho máma je psuličko naka a že jeho táta bude v krvi, no, já tady si to úplně nedostám, takže asi palec nahoru pro Fortnite tady s tom. Samozřejmě, aby to nebylo malo, tak jako kluci se snažili nějakým způsobem ještě dostat zpátky do turnaje, omluvili se veřejně, ale ani to Epic Games, nebo spíš
spíš ve Fortnite, nebral v podaz a nedal jim druhou šanci. A já si myslím, že to je správně. Je důležité si ukázat, že tady to asi ve světě e-sportu nemá úplně patřit. Tak tady to zmínit, že tady do FNCS se pokusili kvalifikovat i naše nejznámější české trio Huty Mini Vrax, kteří bohužel se tam čtyřikrát neúspěšně snažili kvalifikovat. Dokonce jednou byli v Reboot Roundu pátí, což je krásné místo, ale a bohužel ani to jim nestačilo na to, aby se tam dostali. Taktéž před několika dny byl přijan do Fortniteu nový krůpek, který vypadá takhle, pokud byste ho neviděli, jo, já zase říkám, je to docela zajímavý, je v něm zase 1000 V-Bucksů, Battle Pass za novou season, no a samozřejmě skin, wrap, glider a pickaxe, což začíná být docela zajímavý, takže pokud ho budete kupovat, tak určitě použijte support creator code MURBO 10. Další docela velkou až hovou novinkou je, že do Fortniteu se po dvou letech vrátil skin, na který určitě všichni čekali, je to Icon Series skin, je to Marshmallow. No a důvod, proč se zmiňuji, je ten, že vrátili pouze Marshmallow a jeho pickaxe už nepůjde získat, takže jeho pickaxe je velice rare věc, kdo ho má, tak asi si může zatleskat, protože tady ta věc teď bude mít obrovskou hodnotu. No a samozřejmě, když jsme u toho item shopu, tak po necelém roce se vrátila do shopu Harley Quinn, která se dala koupit zase, já už nevím, teď asi už momentálně nejde koupit, každopádně kdo jí má, tak zase potlesk pro vás, jo, udělali si dobře, protože to je docela rare skin. Pro ty, co čekali, že se do shopu vrátí i Travis Scott, mám pro vás špatnou zprávu, o tom momentálně ten, že Travis Scott má už od nějakého minulého roku od září soud a to je podle mě jeden z hlavních důvodů, proč Fortnite se stále nerozhodl přijat do shopu, protože tady situace nechce nějak šťouchat a chce si počkat, až Travis všechno vyřeší. No a bude ho moci Fortnite dát do item shopu bez dalšího problému. Samozřejmě to je jenom taková moje teorie, je možné, že tak není. Jsou tady tak tady spekulace o tom, že do Fortnite by měl být přidán nový LTM mod, který se jmenuje Dropwave. No a ve zkratce o čem budem, měli by vás unášit demonstrované a váš úkol bude, aby vás neunesli. Takhle by to mělo vypadat v tom výběru toho režimu, jaký budete hrát, jestli solo duo nebo tak něco. Takhle by měl vypadat lovy pár dnů před live eventem, který by údajně měl být, ale samozřejmě já to nemůžu potvrdit, takže budem jenom doufat, že nějaký live event bude, protože já bych se osobně hrozně moc přál. No a bude uvidí tam třeba odpočet dnů vedle mimozemšťana. Já nevím, co k tomu říct. To upřímně to vypadá zajímavě. A těším se nějakým způsobem na to, doufám, že to bude zajímavý. Možná vám tak ještě uniklo, že stále ještě furt probíhá soud mezi Fortnitem a Applem. No a abych vás zasal do děje, 13. srpna roku 2020 se Fortnite rozhodl přidat do hry nový způsob platby, kdy vlastně, když nakupujete V-Bucks, tak tam máte možnost, buď to máte možnost nakupovat přes Apple, anebo přes Epic Games, kde ušetříte nějakých 20%, jo. Důvod, proč tady to Epic Games přidal, bylo ten, že z každý mikrotransakce, což znamená, pokaždý se dobíjeli V-Bucksy přes mobil, tak od Epic Games si Apple nárokoval 30% ze zisku z každý tady transakce, což je docela dost, nemáme si kecka, že páně pravidla jsou pravidla. Epic se trošku rozhodl porušit tady s tom a momentálně probíhá už skoro rok soud. No a důvod, proč nám to říkáme, ten, že nejpozději, kdy tento soud může skončit, je 13. srpna 2021, což je vlastně přesně rok potom, co Epic tady to porušil a kdy začal vlastně soud celkově a tady ten spor. Samozřejmě většina lidí doufá, že tady ten soud bude ukončen dřív, to doufám i já, protože už bych si velice rád zahrál Fortnite na mobilu. Pokud jste to ještě nezachytili, tak s velkým zahraničním youtuberům, jako je CypherPK, Aliej, byl zaslán DD přehrávač, který měl líkovat nějaké informace o nové season. Random drone shots. Crop circles. Další novinkou je například to, že za květen jsme zlomili další rekord, po další době nějaký velký rekord, konkrétně ze strany Nick Merck se při hraní Fortnite získal 80 000 diváků v jeden moment, což je obrovitánský číslo, taky číslo tady už hodně dlouhou dobu nebylo. Pro vaši informaci, FNCS to tenhle rok sledovalo v jeden moment na všech streamech najednou 500 000 lidí, takže 80 000 a 500 000 lidí je docela jako velký rozdíl, jo, ale jenom tak pro porovnání, ať víte, kolik je přibližně lidí na jednom streamu versus na celém Twitchi dohromady, jo. Věc, na kterou jsem se já osobně nejvíc těšil, by je to, že Ninja se rozhodl po dlouhé době vrátit konečně k Fortniteu. Tady vidíte nějaké ilustrační záběry z jeho streamu. You have literally more from your supporter creator code than my whole bloodline. Teď momentálně už natáčí Fortnite na YouTube aktivně, takže já doufám, že u toho zůstane do doby, než vydám tady to video. A pokud byste chtěli vědět, kolik měl na prvním streamu lidí, měl tam od 50 do 80 tisíc lidí a průměrně nějakých 40 až 50 tisíc lidí, což je docela slušná částka. A já doufám, že Ninja v tom bude pokračovat. Uvidíme, jak to bude vypadat. No a když už jsme u těch čísel na Twitchi, tak co bych to byl za člověka, kdybych vám tady neřekl něco z Česka, a to konkrétně to, že musí zatleskat Halinovi, který na streamu měl přes 5 tisíc lidí v jeden okamžik. Byl to stream z FNCS v pátek, kdy mu
mobil i pozastaven bohužel SAC, takže momentálně nefunguje SAC hlavně v item shopu, co jsem tak dočetl a co jsem tak nějak zjistil, je to z toho důvodu, že Epic kontroluje jeho účet a doufejme, že by měl snad v blízký budoucnosti zase fungovat. No a ještě poslední novinko je tak též to, že jsem se konečně vrátil ke svým streamu na Twitchi. Dole v popisu máte link, pokud se chcete podívat streamu převážně na večer, ale občas to zapnu i přes den, takže pokud byste se chtěli podívat, tak určitě dole v popisu máte odkaz. No a to je už úplně všechno, protože to já vám děkuji za snímky a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.